Školní rok nám začal, partnerská škola hokejového klubu HC Česobe Pojišťovna Pardubice přivítala nové žáky. Kolik jich vůbec máte a kolik otevíráte tříd? Takže celkově máme od nového školního roku 504 žáků a prvňáčku jsme přivítali celkem 94. To vypadá na hodně vysoké číslo, předpokládám, že v něm jsou i hokejisté. Máme 22 hokejistů, jsou rozděleni ve dvou třídách, celkově pak otvíráme 4 první třídy. Na internetových stránkách klubu nalezneme modelový rozvrh ledu. Předpokládám, že ten je uspůsoben výuce i obráceně, že školní rozvrh je přizpůsoben těmto tréninkům pro nejmenší kluky. Ano, takže model jsme zachovali stejný nebo velice podobný jako v loňském roce. Rozvrh nám dal tedy hodně zabrat, protože těch skupin žáků máme opravdu hodně. Snažili jsme vyjít vstříc jak potřebám hokejového klubu, tak samozřejmě jsme museli naplnit zákony a patřičné vyhlášky. Základní škola bratranců Veverkových je vzdálenostně nejblíže, že z areny, kde hokejisté trénují. Otázka je na snadě, jak vůbec je prospěšná pro vaši školu spolupráce s hokejovým klubem? Takže pro nás je spolupráce velice významná, velice zásadní, protože je to spolupráce se zavedenou značkou. My jako škola se teprve dostáváme do popředí, respektive chceme se etablovat mezi těmi rozhodně lepšími školami. Pro nás velice dobré mediální podpora, podpora klubu v různých soutěžích a je to prostě spolupráce s kvalitní zavedenou značkou.